Ke všeobecné spokojenosti ovšem bez většího návštěvnického zájmu proběhl první ročník rockového festivalu Hodonínský pontón. Zdá se však, že zázrak v podobě plného vodního cvičiště opravdu nikdo nečekal. Já jsem nadměru spokojen, protože je vidět, že prostředí bylo zvoleno velmi, velmi dobře. Ve městě v podstatě není slyšet, vůbec se neví o tom, že Hodonínský pontón je, což je samozřejmě dvojsečné, protože jedna, která neobtěžujeme lidi hlukem, na druhé straně teda lidi neví, že se tady něco děje. Takže jediné je trošku negativum, že těch lidí nepřišlo až takové množství, ale já jsem si nedělal iluze, že při nultém ročníku nebo prvním se nám vodní cvičiště zaplní. Festival se konal na bývalém vojenském vodním cvičišti na řece Moravě. Jeviště vyrostlo mezi dvěma hangáry. Jeden z nich se proměnil v restauraci vyzdobenou díly sprayerů, která vznikla na nedávném graffiti jamu. Od 2 hodin odpoledne hráli hlavně regionální kapely, třeba Shadow Ary ze Strážnice nebo hodonínská metalová formace Like Fool. Vystoupila ale také pražská skupina Lola Běží nebo Two Bases se dvěma baskytarami. Publikum přicházelo postupně, takže večerní produkci další hodonínské skupiny s názvem Žluté kozačky sledovalo asi 200 lidí, z toho přibližně 150 platících. Konečně po, já nevím, 20 letech snad, nebo možná i 30, se to povedlo. Snažíme se o to a já myslím, že kdo chtěl přijít, kdo má rád tento žánr zábavy, jako tak přišel, nehledě na počasí. My jsme vlastně mladá začínající kapela a začínáme už asi 20 roků. No a já nevím, no tak pár fanoušků máme, no, 15, 20. Právě vystoupení Žlutých kozaček nejvíc narušil jediný vážnější problém, který během festivalu nastal, a to výpadek elektřiny. Naštěstí se rychle podařilo zprovoznit náhradní agregát, takže festival mohl v pohodě pokračovat. Hlavní hvězdou večera byla dnes už legendární Laura a její tygři. Na počátku bylo slovo, a slovo je rytmus, tam je čas. Kde je čas, je i naděje, kde je naděje, může být láska, jojo. Vystoupení 9 kapel zakončil opět domácí revival Horký že slíže a produkce DJe. Ředitel Domu kultury Marcel Římák slibuje už nyní, že se uskuteční i další ročník Pontón Festu. Zároveň se rozjíždí podzimní sezona v klubu Nautilus. Ten ovšem začal spolupracovat s Domem kultury a tak se právě na jeho scéně představí 21. září nositelé několika cen Andělů květy a Ty si čáci s Petrem Vášou. 3. listopadu tu pak proběhne další, tentokrát ryze metalový festival. Jehož hlavní hvězdou bude skupina Krucipisk.